Ady, pojeď. Tak podívej se, jak to má... Julie, připoutej se. Podívej se, jak to má Adámek. Tak Ady, pojedeš? Adame, ne. Pojeď. Natáčíš to? Jo. Koukejte, Adam jede. Pojeď. Jsi zajištěný, jo? To nedá. Tak se odpoutej. Jste si přes řeku, kdybys takhle jel. To už jsem jel přece. Tak Julie. Jo, v peci. Počkej, On Počkej, se počkej. odpoutá nejdřív. Chceš pomoct, Ady?